Moje jméno je Ondřej Caletka, to určitě znáte. Pracuji ve združení CESnet, to určitě taky znáte. Takhle vypadá síť CESnetu, edu.id, eduroam, forenzní laboratoř, Cesnetcert, CERT, datová úložiště, metacentrum a e, tak dále. Tak 35 slajdů, takže já to trochu akceleruju, protože a hlavně e, je to všechno, mně připadá, že to říkám pořád okolo, že říkám pořád to samý, takže prosím vás, když budete mít někde nějaký dotaz nebo chcete něco vysvětlit, tak, tak dejte vědět, stejně tak dejte nějakým způsobem naznačte, když bude se vám zdát, že něco je jako zbytečně podrobný a že to všechno znáte, tak to taky, když tak, tak když tak, taky se ozvěte rovnou a nějak jako třeba klepáním do stolu a já to nějak pochopím a urychlím to a pojedem dál, ať to máme to. <laughs> tak. e, ahoj. E, takže na začátku úplně jako takový rychlej, rychlej průlet tím se světem, abychom si tak nějak jako u, Ustanovili ty, ustanovili ty ne, pojmy, o kterých se budeme bavit. Takže, když se podíváme na takový jednoduchý příklad, jak prochází nějaká jednoduchá jedna, jeden dotaz a jedna odpověď dnes, tak máme tam tři entity. Tou první entitu je ten, kdo se ptá, ten používá něco, čemu se říká stab resolver. Stab je pa, něco jako pahýl, že jo? Takže e, to je prostě, ve skutečnosti to je jenom knihovní funkce, která. Uh, používá nějakou funkci, která se jmenuje třeba get host by name nebo get host by adder nebo no, uh, novější je se jmenuje get adder info, to API, které se má teďka použít, co se týče posixových nebo co přesně ne posixových, to se netýká Unixu, se to se týká obecně standardní Unix Tahle ta knihovna pošle nějaký UDP paket, ta neumí v podstatě vůbec nic, nemá, většinou nemá ani žádnou cache, ale pošle UDP paket serveru, který se jmenuje rekurzivní resolver a to je server, který se dokáže zeptat různých serverů a na základě toho sestavit tu odpověď. Takže tady vidíte, že ten server, protože zřejmě má zrovna prázdnou cache, tak se ptá nejdřív kořenových eh, autoritativních serverů, pak serverů pro teplé CZ a nakonec serverů pro ten daný dotaz a pak to odpověď zodpovídat. Tyhle ty servery, kterých se ptá, tak těm se říká autoritativní servery, protože to jsou vlastně jenom databáze, které dokází, mají databázy někde na disku a z ty databáze dávají odpovědi podle toho, jak se kdo ptá. Ale zase třeba nejsou schopni Nejsou schopni zodpovědět ten dotaz úplně celý a na cokoliv. Jsou schopni odpovědět na to, co mají v té své databázi na disku. Pak samozřejmě, aby se to nepletlo, tak je možné skombinovat funkci druhou a třetí do jednoho softwaru a e, jediný server, který to podporuje, nebo jeden z mála je bind. Takže pokud máte Bind, tak je klidně možné, že se chová pro určité domény jako autoritativní, pro určité, pro určité jako rekurzivní. Nicméně takové chování se nedoporučuje. E, tak. DNS systém se vyznačuje tím, že je hierarchicky orientovaný, to znamená, že není tam žádná centrální autorita, nebo je tam centrální autorita, ale ta centrální autorita ovládá pouze kořen toho stromu, e, není tam žádná e, vla, ty vlastní, vlastní jednotlivé domény, jsou, se jmenují domény, protože to jsou různé administrativní domény, o které se starají různí lidé nebo různé instituce. Takže tady třeba vidíte takový příklad, že začínáme u kořene, to je ta tečka, která by měla být na konci každého plně kvalifikovaného doménového jména, ale často se i vypouští. A tahle tečka, tahle tečka vlastně o tu, stará, o tu se stará ICAN, nějaké takové zvláštní uskupení zabývající se internetem. A tohle, v této tečkové zóně jsou delegace pro všechny tyto level domény. Takže třeba doména CZ. Eh, někde tam u toho iconu vědí, že doména CZ je obsluhována tady u nás v CZníku a že má ty servery Cez eh, a tak dále. A takže, takže prostě tam v té doméně kořenové je tahle ta delegace směrem k CZ a kdykoliv se ptáte na něco CZ, tak vám ty kořenové servisy jsou schopni jenom odpovědět, že vědí, že se máte zeptat tady dál právě někde tady v CZniku. Stejně tak, když se třeba ptáte na doménu .net, tak zase dostanete odpověď, že .net je nadelegovaná na nějaký server, který spravuje, myslím, společnost VeriSign a ty se jmenují GTLD Servers.net a zase, zase, zase se dostanete k ní dál. No a pak až na konci někde ten server může zase delegovat, delegovat, to dál, jako třeba případ, ten CESNET který je delegován na server u nás na CESNETu, takže když se na ně zeptáte, tak se postupnými odkazy dostanete až na ty naše servery na CESNETu a ty vám už dají finální odpověď na to, na co se ptáte. Tak, tady ještě trochu v textu ty zóny, e, ty pojmy, takže zóna, co to je zóna, to je právě ta samostatná doména, samostatná oblast, která je samostatně zpravovaná, takže se říká kořenová zóna, to je ta tečka, o tu se stará ikon ještě jednou, pak se říká zóna CZ, anebo třeba zóna CESNET CZ, která je delegovaná ze zóny CZ a ta je na našich serverech konkrétně, tady třeba v případě Strahova je to zóna SHCVUTCZ která je delegována uvnitř zóny CVUT.cz, o kterou se starají na CVUT a ta je delegována uvnitř CZ. E, autoritativní server, to už jsme říkali, rekurzivní server, neboli resolver taky, to je ten, který dokáže e, dokáže vlastně dělat e, tu iteraci a zjistit, e, zjistit odpověď na libovolný dotaz. Příkladem typickým jsou ty čtyři osmičky od Google, což je veřejný rekurzivní server, e, který, který e, používá kolem 15 uživatelů internetu. Možná, že i víc. No, prostě opravdu hodně. E, ne, myslím, že dokonce to bylo 30 No, takže, takže jako každý, každý třetí uživatel z deseti prostě používá, nebo takhle, každý, jo, každý třetí používá 4 osmičky jako tenhle server. Když si představíte, že ten každý dotaz tam jde a že každé načtení stránky představuje nějaký dotaz odpověď DNS, tak jistě vidíte ten ohromný potenciál v tom nějakém data miningu, který se z toho dá získat. Byť teda z podmínky, smluvní podmínky zrovna té služby Google Public DNS říká, prohlašují, že něco takového Google nedělá. Možná ne. E, Stab solver už jsme říkali, knihovní funkce Glibce. Přeskočíme. E, DNS zpráva. Tak, Denose se zpráva je binární, ten protokol je poměrně starý, 1983, pokud se nepletu. To znamená, že bylo potřeba šetřit místem, takže bylo potřeba mít jednoduchou implementaci, takže protokol je binární. Nicméně jak jeho binární podoba, tak jeho textová reprezentace, oboje, obě dvě jsou standardizované takže, a vzájemně převoditelné, takže třeba příkaz DIG, který se používá na, na, jednoduché resolvování pomocí DNS, tak vám vlastně přepisuje ty, ty, binární data do textové podoby, takže máte skoro dojem, že z toho serveru leze textová podoba, ale není to tak. V každé DNS zprávě je transakční ID, které má 16, bitů, myslím, doufám, no. Nenapsal jsem to sem, takže jsem si myslel, že to asi budu vědět. No, tak. Nějaké dlouhé ID tam je, je tam stavový kód, který říká, co to, jestli se zpráva byla úspěšná, neúspěšná, zakázaná, odmítnutá, selhání serveru a tak dál. Jsou tam nějaké příznaky neboli flagy, ty zásadní asi jsou dvě Ačka, jako authoritative answer, znamená to, tuhle tu odpověď jsem získal z disku, to znamená, že proto jsem autoritativní, té věřte. Nebo neznamená to, té věřte, ale znamená to, že ten server, který nám to říká, si o téhle dnes odpovědi myslí, že ji zná nejlíp on sám, že prostě on je ten autoritativní, kdo by, kdo by ji měl vědět. O, to znamená, AA flag najdete nastavený tam, když je ta zóna přijde z disku, když ta zóna přijde z internetu, z nějakého rekurzivního resolveru, tak tam to AA nastavené nebude. Příznak RD, ten naopak posíláte vy jako, vy jako klient a říkáte recursion desired. Říkáte, já bych chtěl, aby mi za mě někdo provedl ten proces té rekurze. Zase, když ho, když ho řeknete, tak tím vyzýváte ten server, kterému to posíláte, aby, aby za vás provedl všechno a vrátil vám finální odpověď. Když ho vypnete, tak žádáte, aby, se, aby vám řekl jenom to, co ví přesně o tom méně, na které se ptáte a pokud o něm neví všechno, tak ať vám řekne jenom to, co o něm ví, třeba když se, to je, tohle je speciálně proto, právě když máte na jedné IP adrese zároveň rekurzivní autoritativní server a vás zajímají ty data z toho autoritativního serveru, tak vy se k ním nedostanete, protože, protože se třeba přebijou tím, tou rekurzivní funkcí. A nebo naopak. Eh, Recursion Available je jenom informativní flag, kterým server zpátky říká, že já jsem ochoten eh, provádět rekurzi pro vás. Eh, truncated message, eh, důležitá zpráva, znamená, že dnes eh, se zpráva byla, eh, byla zkrácena, že není úplná, protože by se nevyšla do nějakého limitu, třeba při přechodu na UDP. Jo. A je to ten standardní eh, věc, že když prostě ta zpráva je příliš velká pro UDP, tak se tam nastaví truncated flag a pošle se nějaká část. A ten klient, pokud s tou částí zprávy není spokojen, tak by si měl to znovu zkusit přes TCP, kde ten limit už není a tam by mu měla přijít ta zpráva celá. No. Potomhle po te záhlaví v té dnes se zprávě jsou čtyři sekce, ano? No, RDčko všechny sta resolvery nastavou jako zapnutý. Jak by to nefungovalo? Jo, vždycky, když se ptají, v podstatě standardní chování všech těch resolverů je to zapnou. A to, že to někdo vypne, je spíš eh, taková nějaká speciální funkce. Třeba se to dá udělat u u kešujících serverů, to znamená u těch rekurzorů, se dá pomocí dotazu s vypnutým RDčkem u některých dělat něco, čemu se říká cache snooping, to znamená zjišťovat, jestli to dané jméno je v cache toho serveru nebo není. Protože když mu vypneme RD, a je to doména, kterou, kterou on, nezná, tak pokud, pokud jí v keši nemá, tak nedá nic, ale pokud jí v keši má, tak dá odpověď z keše, protože ji zná. Jo. A samozřejmě tohle může být za určitých okolností nějaká bezpečnostní eh, hrozba, takže je možnost třeba u Unboundu tuto tu funkci vypnout, aby to nešlo se ptát bez RDF legu. Ehm. jo, pak tam jsou teda čtyři sekce eh, z resource recordy, což jsou ty jednotlivé vlastně už dnes záznamy. Vždycky začíná sekcí query, kde, kde je teda dotaz, i v případě, že při, že posílá se odpověď, tak tam taky zase zopakuje ten dotaz, aby bylo jasné, na co odpovídá, protože když je to UDP, tak se ty pakety můžou různě pře, přeuspořádat, takže každý samostatný paket musí být samostatně plně identifikovatelný, aby se dal spárovat s tím dotazem. Uh, answer je teda odpověď, která je konečná, Authority je odkaz... Uh, Tyhle ty sekce vypadají hodně stejně a často to přehlídnete, ale mají zásadní význam. Když dostanete odpověď authority, e, s vyplněnou autority sekcí, tak to znamená, že ten server nezná přesnou odpověď, ale jenom vás namíří, kam byste asi se měli dál zeptat, tím, tím políčkem autority. Pokud vám ten server pošle odpověď v, v políčku Answer, znamená to, že ten server si domnívá, že přesně zná tu finální odpověď a to je, a že, že, že vám tvrdí to, co chcete, takže pro vás už ten proces rekurze, když si zkoušíte rekurzy, sami končí. Tady bych možná mohl udělat takovou praktickou ukázku, drobnou. Jestli tady najdu někde ten terminál, kde mám zvětšený font. Ty já nemůžu přepínat okna pomocí Alt-Tab, to je tak složitý. Teď jsem na něm, tak. Tak. Zkusíme ukázku, takže když se zeptáme, jo, příkazem DIC, vidíte to mimochodem, mohli jste asi, eh, eh, no recurse, takhle se vypíná ten RD flag a zeptáme se třeba na CESnet CZ a zeptáme se na NS, to znamená na name server, a zeptáme se kořenového serveru, takže třeba, třeba .root, servers, tečka net. Tak. A tady vidíte přesně to, o čem jsem mluvil, takže je tady nějaký, je tady nějaký e, operační kód query status no error, je tady idčko, e, vidíte, že flagy e, je jenom query, je, dotaz je tam jeden, answer není žádný, autority jsou čtyři, additional jsou osm. Takže autority, e, vidíte, že zeptal jsem se kořenového serveru a ten mě odpověděl jenom, že autorita, ty, autorita pro tuhle tu doménu CZ jsou ty servery CZtníku a additional section jsou nějaké doplňkové informace a v tomhle případě zrovna konkrétně ty doplňkové informace jsou životně důležité, protože vidíte, že ty name toho CZ jsou umístěny v doméně CZ. Takže tady ten problém slepice a vejce. My víme, že pro pro doménu CZ je autoritativní server a na CZ, ale abychom zjistili adresu a na CZ, tak potřebujeme se zeptat do doménu CZ. A tohle se právě problém s problém slepice a vejce se tady řeší něčím, čemu se říká glue záznamy, a to jsou ty záznamy v té additional sekci. To znamená, tady vy dostanete IPv4 a IPv6 adresy i těch eh, nameservů CZ Mimochodem, je to taky způsob, jakým se, jakým se útočí na to dnes, právě pomocí třeba ten Kaminského útok, ten právě zneužívá tady si dávno přílišnou důvěřivost v serveru v tuhle tu sekci Additional. Takže vy jste se zeptali na server www.něco.cz, v jste se zeptali na něco a server, DNS server www.example.cz vám zpátky odpověděl. www.example.cz má adresu 192.168.1.1 a ještě v additional vám přidal, že www.google.com má adresu 1.2.3.4, jo. Takže prostě já takhle. A kdy, takové ty rané a naivní implementace DNS, DNS resolverů si tuto tu informaci naučili, že jo, a používali místo té pravé, jo. což samozřejmě bylo špatně. Ale ten DNS protokol i samotný bez DNS seku je poměrně komplexní, takže není divu, že tam těchto těch problémů je docela dost. E, takže když se zeptáme dál, třeba na ANS, nic cze, tak už zjistíme, že Authority Section nás posunulo dál, a sice na doménu CSN ale vidíte, že pořád nejsme na konci, protože teďka teprve e, jsme se dostali na informaci, co si, co si CZ nic myslí o tom, e, kde je to nadelegováno. A teďka, když se zeptám nějakého z těch servů, které tady jsou napsány, tak dostanu vlastně téměř to též. Vidíte, že je to skoro stejné, ale liší se to tím, že tady je napsáno answer section. Jo? Takže to je, ten, to je ten rozdíl právě, na který bych chtěl upozornit, že, že vypadá to stejně, ale tady, tady ty písmenka jsou strašně důležitý a určují, jestli už jsme skončili s tím procesem rekurze nebo ještě ne. Opak tady taky vidíte flagy AA, ale ty ostatně vidíte všude. Ne, tady je nevidíte. Jo, tady je nevidíte, protože ano, protože ten server nedal odpověď, tak ne, nenastavil flag AA. Jo. Když to tady už ten server má odpověď, takže dal AA. Tak, zpátky k tomu. Jak vypadají ty resource rekordy? No, tak určitě jste je už někde viděli, je to tady třeba ten příklad v tom rámečku, takže máte tam vždycky nějaké to doménové jméno, třeba www.cz s tečkou na konci, takže plně kvalifikované. Na tu tečku na konci pozor, když, když, je, když ji zadáváte do zónového souboru, tak když nám nedáte tu tečku, tak se tam vždycky připojí origin, to znamená základ té domény. Takže často se stává, když by to byla třeba zóna CZ a já bych tam napsal takhle www.cesnet.cz a nedal tam tu tečku nakonec, tak ta výsledný záznam bude www.cesnet.cz.cesnet.cz taková zajímavá věc, na kterou narazíte, když, když se podíváte Wiresharkem, jak, vypadá ten, jak vypadá ten paket, tak je, je, je jednak to, jak je to úsporné, že ten vlastní, ten vlastní to vlastní slovo, to doménové jméno, je přenášeno jako spojový seznam a tady třeba vidíte takhle v tom výpise dole, www, vidíte tam dolů, tak tady vidíte, že to je, začíná to tady tou trojkou, jo? což znamená, že následující label bude mít tři znaky, pak je tady ty 777777, to jsou www, a pak e, po těch třech znacích hned následuje šestka, která se říká, pak bude šest znaků, teďka tady je šest znaků C, E, S, N, E, T, pak zase vidíte místo tečky, je tam 0,2, zase jakože dva znaky, a tady je 6370A, což je CZ, a pak to končí nulou. To znamená, tady vidíte, že nula už znamená, že jsme se dostali do kořene. A zajímavé je, že samozřejmě v té jedné den se se tady ten stejný název opakuje víckrát, obvykle více než jednou, takže je tam zavedená velice jednoduchá komprese, protože je stanoveno, že maximální délka DNS zprávy může být, může být 63 znaků, takže pokud teda toho jednoho labelu, toho jednoho, toho, toho jednoho mezi tečkama objektu, může být 63 znaků, takže když tam následuje místo, místo číslo většině 63, to znamená C0, což je 64, tak to znamená odkaz, a C00C tady konkrétně je náhrada celého toho www.cesnet.cz, protože to prostě odkazuje na pozici 0C v tom souboru, což je právě přesně, přesně tady ta 03, jak jsem na ní ukazoval dřív. Jo. Takže vidíte, že když se potom budete dívat, jak vypadá ta, zpráva na drátu, tak tam obvykle ten vlastní text, ten DNS dotaz, uvidíte jenom jednou a všechno ostatní tam uvidíte jako, jako, je odkazy. To je jenom takové, abyste jako měli trochu náhled dovnitř. Tak. Typy záznamů. Víte, že určitě existuje záznam typu A, což je IP adresa. 4 Ačka jako IPv6 adresa, protože je tam 4x víc bitů, tak jsou to 4 Ačka zrovna. Ptr, pointer neboli reverzní záznam, ta adresa se tak jako převrátí a připojí se k tomu pod, speciální podstrom inaddr arpa nebo ip 6 arpa. To ještě tam budu mít trochu rozebrané. MX, Mail Exchange, poštovní server, CNAME. CNAME neboli, alias eh, nelze kombinovat s jiným typem, ano. Nemě, nemůžete mít pro jedno jméno zároveň CNAME a zároveň ještě něco dalšího. Eh, což třeba mimochodem vylučuje mít CNAME na kořenové dom doméně. Takže třeba když máte doménu cesnet.cz, tak tam nemůže být name, protože doména cesnet.cz jako taková prázdná, musí mít ještě kromě A záznamů třeba SOA záznam, jako start of authority, je začátek každého zónového souboru, musí mít taky třeba MX záznamy, NS záznamy, jo? takže takže není možné a tohle často lidi s tím mají problém, protože chtějí, aby jim jejich doména fungovala s www i bez www a protože doporučené nastavení, pokud hostujete někde v nějakém cloudu, tak je právě používat CNAME, aby ten cloud mohl pružně reagovat na svoje potřeby a měnit IP adresy. Tak s tím je trochu problém. Jo. Takže tohle je problém, který nemá úplně jednoduché řešení. Obvykle se to řeší tak, že se používají, že se tam ještě natvrdí nějaké IP adresy do toho to té, říká z tomu, nahaté domény, jo? E, prostě doména bez jakékoliv, bez www, jenom ta samotná doména. Tak se tam dají nějaké IP adresy, které jsou zase třeba anycastované, jo? třeba Google, Google poručení pro hostování, když něco hostujete na Google a chcete mít vlastní doménu, tak je nastavení tak, že tam nastavíte A záznam na nějakou jeho anycastovanou adresu, ale ta udělá jenom to, že vás se na tu správnou doménu s tím www, která už míří pomocí CNAMu na, tu správnou, na ten správný server, kde je ta vaše služba. Pak třeba záznamy server, jako hledání služeb, to používá třeba Jabr nebo to používá třeba IP telefony. Obecně server je obecný koncept, který by mohl fungovat všude, ale bohužel nepodpora v různých věcech ho zabíjí. Já si třeba myslím, že server by byl úplně ideální právě pro řešení toho problému s, webu, s webem, kdyby server záznamy byly podporovány webovými prohlížeči. Bak na podporu server záznamů ve Mozile už je aspoň 12 let a nikdo na něj nešách a takový nějaký jako názor tam je. Zaprvé, když to, když to nepodporuje ani Mozilla, tak těžko to bude podporovat někdo další. Za druhé, oni tvrdí, že prostě jakýkoliv další DNS dotaz strašně zdržuje, takže nechtějí prostě přidávat další úhrady DNS dotazů, když to není nezbytně nutné. A, a ten problém s lepice a vejce je tím zaseklý, protože když to nepodporují prohlíče, nemá cenu po to podporovat na straně obsahu a, a, musí je potřeba, obsah si musí vymyslet jiné řešení. SSHFP to už e otisky SSH serverů, budu o tom mluvit, TLS a taky taková novinka, o které budu mluvit. Tak, Ednos 0 takové rozšíření, o kterém, o kterém se moc neví, přestože už je poměrně letité. Kdysi dávno ta základní velikost toho UDP paketu byla 512 bajtů určená, což bylo takové jako vymyšleno tak, aby se to pokud možno vešlo i do těch malých systémů, přece jenom 1983, tak si budete představit, kolik paměti tehdy měly ty počítače, že nemohly, že nemohly mít neomezeně velkou paměť na, na, sestavování různých fragmentů a tak. Takže 512 bajtů se použilo, protože 576 bajtů je maxima, minimální velikost, kterou musí každý IPv4 systém být schopen sestavit z fragmentů. Jo? Minimální velikost MTU je asi 47 bajtů nebo tak nějak. Strašně malinká, ty na IP pakety můžou být strašně malinké fragmenty, ale každý koncový systém by měl být schopen sestavit ty fragmenty e, e, aspoň do velikosti 576 bajtů. A proto, protože tam je nějaký overhead IP a UDP, tak, UDP, tak 512 bytů je dáno jako velikost té DNS zprávy. No a jenomže tohle se ukázalo časem jako nedostačující, speciálně jak přibyly nějaké text záznamy a další záznamy a, tě, a jak speciálně, tak teda ta data nabobtnala a bylo by neefektivní, aby se pro všecká spojení používalo TCP, když je to větší než 512 bajtů. Takže se přidala rozšiřující hlavička ADNS 0, která se přidává do pole additional a tahle ta hlavička anoncuje, ty strany si vzájemně anoncují, jakou maximální velikost paketu jsou schopny přijmout po UDP. Obvykle standardní hodnota, která tam je vyplněná, je 4096 bajtů. A ještě tam jsou další, další pole z flagy, takže je tam třeba flag DO, který říká DNSSEC OK, to znamená, ten říká, tím ten klient signalizuje, server nemusíš se bát poslat mi DNSSEC data, nezblázním se z toho. Jo, a Takže když pošlete příznak DNSSEC OK, tak zpátky dostanete i všechny DNSSEC podpisy a můžete provádět třeba validaci. E, ta větší UDP zpráva samozřejmě šetří používání TCP, což je dobré, protože Pořád existuje na světě asi 2% implementací e, DNS serverů, které nepodporují TCP spojení. Buď proto, že to je nějaká historická verze softwaru, anebo proto, že to prostě někdo nepovolil ve Firewallu, protože si řekl, že DNS je jenom UDP. A e, takže, takže z toho důvodu je to dobré. Na druhou stranu, čím větší odpověď, tím větší zesilovací faktor při těch odrazovacích úto odrazných útocích, když vám někdo pošle dotaz a zpátky vy mu pošlete UDP odpověď, která je 10 desetkrát, stokrát větší. Stokrát ne, desetkrát až maximálně 40krát, třeba. E, tak e, to se samozřejmě zhoršuje. Takže dneska ten trend nebo takové te best practice je spíše jako jako rozhodně není úplně doporučené nechat tam těch 4096 bajtů na tom serveru, ale spíš to stáhnout někam kolem těch tisíc. Jo, ono ještě se nám v tom komplikuje ten problém s tou rozbitou fragmentací, která je taky rozbitá na velkých částech internetu. Takže. Zase, když vám to přeteče, ta velikost paketu přes těch 1500 bytů, což je ta magická hranice Ethernetu, tak se vám to rozfragmentuje na fragmenty a zase se někde na síti najde něco, co ty fragmenty bude zahazovat. Takže jako takové rozumné optimum je nastavit tu velikost, velikost EDNS, maximální velikost UDP paketu na něco kolem 1200, 1300, tak nějak. Jo, to je takové, jako, řekl bych, best practice, no. Ten RNS koncept je dobrý v tom, že je jednoduše rozšiřitelný, takže tam přibyly další volby, které začaly být postupně problém, takže třeba existuje standard na podporu, na podporu klientské pocítě. Jo. To znamená, Tohle je typický problém právě těch CDN, Content Delivery Network, což je sít nějaká s obsahem, která používá servery různě na světě. Ty servery mají různé IP adresy, ale vystupují pod stejným doménovým jménem a vy podle toho, odkud se zeptáte, tak dostanete správnou IP adresu toho serveru, který vám nejblíž. Tohle může fungovat v případě, když ten váš DNS server je někde blízko vašeho počítače, ale pokud ta třetina lidí používáte čtyři osmičky a ty čtyři osmičky jsou všechny z Irsku pro Evropu, Jo, tak samozřejmě chápete, že pak ty CDNky s tím mají dost problém. Takže, co se vymyslelo, a co třeba ty čtyři osmičky od Google implementují, je informace o klientské pocítě. To znamená, že on ten, když vy se zeptáte čtyřech osmiček na nějakou adresu, tak on, když se ptá dál, tak do toho EDNS přidá jakoby informaci o tom, ze které pocítě, to znamená, že jakoby přidá tam adresu toho, kdo se ptá, ale nějakým způsobem rozmazanou. Jo, že já když se tady budu ptát s adresy 147.32 něco, na 4.8. Na, na něco, tak on směrem k autoritativnímu serveru pošle dotaz a do něj přidá do toho EDNS0 volbu, ptá se mě někdo ze sítě 147.32.00. A tím pak ten provozovatel té CDNky má možnost mě nasměrovat ke správnému zdroji, který je tady v Česku a ne třeba v Irsku. Jo, a, takže tohle je třeba, tohle je třeba věc, která se, která se používá v tom 1.0. Pak je tam taková další zajímavá věc, a sice jako, jak se tady den den já o něm dneska moc mluvit nebudu, protože to by samotný bylo na celodenní přednášku a my už jsme skoro v půlce a já mám to pro 10 slideů z 35, ale e, třeba je možné e, ty podporované DNSSEC algoritmy Protože se to postupně vyvíjí, objevují se nové a nové, a teďka vy jako provozovatel nějaké, nějakého serveru byste chtěli vědět, jestli už můžete přejít na nějaký moderní algoritmus, jestli to ti klienti podporují. No tak bylo vymyšlen návrh, ale nevím, jak je ve stádiu implementace, že každý ten validující DNS server bude posílat v těch eDNS0 datech informace o tom, které všechny protokoly podporuje, které všechny algoritmy proto podporuje. A tahle informace se na serveru nesmí nijak zpracovávat, nesmí se na základě toho volit, žádná, nijak měnit tě dat, obsah těch DNS dat, ale může se na základě toho sbírat statistika a v momentě, kdy většina, většina resolverů začne posílat, že už umí nějaký nový protokol, tak je pravděpodobně, že bude bezpečně přejít na nový algoritmus podpisu. Jo, takže tohle je třeba rozšíření eDNS0. DNSSEC. E -DNS Říkám, moc o něm mluvit nebudu, takže začnu jenom tím, že to rozšíření zajišťující autenticitu dat, to znamená, e aby vám ta data nikdo po cestě nezměnil, ale když vám je změní, tak ten DNSSEC vám je samozřejmě neopraví. Ten vám jenom řekne, že jsou špatně. Jo, e takže jako spousta lidí, když, když vidíte nějaké ty cenzurní zásahy do DNS, DNS se k vám bez problému řekne, že došlo k cenzuře. Ale to neznamená, že se dostanete na ten YouTube, který vám někdo cenzuroval, nebo na ten Twitter, nebo já nevím na co. Jo. Prostě e, to, to je úplně jiná, jiná sorta problémů. Ten DNSSEC ten má na cíl to detekovat jenom. E, Používá se elektronický podpis, nepoužívají se PKI jako certifikáty, používá se tam hierarchická důvěra, která hezky se dialoguje právě od té kořenové, aut, kořenové domény postupně dolů, úplně stejným způsobem, jako probíhají ty delegace. E, Zajímavý. A vy to můžete validovat u sebe, nebo by to měl validovat při nejmenším váš, váš rekurzivní resolver. Mimochodem, ty čtyři osmičky od Google to validují třeba. Aby to mohl validovat, tak musí někde z nějaké jiné strany mít otisk důvěryhodný pevný bod důvěry, aby věděl, když se dostane do kořene toho stromu, že tomu koření může důvěřovat. Takže to je tak, že obvykle, když nainstalujete Unbound nebo Bind, tak on si sebou přiveze otisk klíče té kořenové zóny a v tu chvíli prostě on je e, schopen to validovat, protože když zná z kořenové zóny, tak ta zóna podepsala ty další zóny, ty podepsaly další zóny a takhle se je schopný dostat až k jakékoliv koncové entitě. Důležitá informace, i když koncová zom, doména nepoužívá DNSSEC, tak ty domény na cestě ho používají. Kořenová zóna je podepsaná, je podepsaná zóna CZ, to znamená, že tohle všechno se validuje. Jo? E, spousta lidí si pořád myslí, a takový rozšířený mýtus o DNSSECu je, že informace o tom, jestli doména je podepsaná DNS sekem nebo ne, je přenášená v DNS, což je sice pravda, ale že teda díky tomu je možné manipulací z DNS daty způsobit to, že si ten klient bude myslet, že ta doména je nepodepsaná a tím pádem nebude, nevyhlásí poplach, když dojde ke změně dat. Tak tohle už samozřejmě pravda není, protože informace o tom, jestli daná doména je podepsaná nebo nepodepsaná, musí být podepsaná. Takže ještě jednou, kořenová doména je podepsaná, CZ top level doména je podepsaná a když máte v CZ doméně doménu, která není podepsaná, není chráněna DNSSekem, tak server CZníků vám dají podepsanou odpověď informující o tom, že ta vaše doména není podepsaná a že dál už to nemáte ověřovat. Takže ale pokud by vám, takže i když, i když, nemáte podepsanou svoji CZ doménu, tak vás DNS se kvalitace chrání před tím, aby někdo unes celou CZ toplevel doménu někam jinam a tím pádem unesl i tu vaší doménu. Pokud někdo tohle udělá, tak e, na to přijdete stejně. Jo. A ještě jedna věc. Kdo z vás tuší něco o wildcard DNS záznamech? Slyšeli jste někdo wildcard DNS? Slyšeli jste někdo hvězdičku v No, vidím, že moc ne, to je dobře, tak ani neslyšete. Zapomeňte, jestli jste o tom někdy slyšeli, ať vás ani nenapadne to nikdy používat. A speciálně to nepoužívejte v souvislosti s denosesekem. Dobře, je pár use caseů, kde to jinak vyřešit nejde, tak pro těch pár to jako velmi opatrně možná třeba použít můžete. Ale rozhodně není dobrý nápad dávat hvězdičku na všechno. A ještě bych řekl tak jako, ee, máte tři věci, denosesek, hvězdičky a a nějaké nekvalitní DNS implementace, takže třeba DJB jeden český známý webhoster, nebudu ho jmenovat, ale sídí v ktiši, tak si ho tam když tak najdete, eh, používá třeba DJB jako, jako, autoritativní server pro domény u něj hostované. Nabízí taky DNS a nabízí taky wildcardy. Vyberte si vždycky dvě z těchto věcí, nikdy ne tři. Pokud si vyberete wildcardy, DNS a DJB výsledky jsou poměrně špatné a bohužel se neobjevují na první pohled, takže eh, já se k tomu možná, já se k tomu možná dostanu, když, uvidíte, když jsem, na to, kdy jsem přišel, že tady toho může být problém. Eh, tak, reverzní delegace, už jsem o tom trochu mluvil. Eh, když se chceme zeptat, jak, jaké jméno patří k té dané IP adrese, tak ten systém DNS nic takového primárně nenabízí. Eh, takže je tam něco jako reverzní dotazy, kde je speciální doména, je to úplně obyčejná doména ARPA s poddoménou in -adr, do, které, do které, se přidají číselné hodnoty, číselné hodnoty té IP adresy, o kterou se ptáte a dostanete zpátky do odpověď typu ptr, nebo pointer, což vám vlastně zase řekne nějaký, nějaké doménové jméno. Důležitá věc, ty dopředné a reverzní IP záznamy jsou úplně oddělené a vůbec nijak spolu nesouvisí. To znamená, že jaké nastavíte reverzní, to, že, to, že Tady ten server example.com se zrovna resolvuje na tu adresu a tahle adresa se zrovna zpátky resolvuje na ten server example.com. To je víceméně šťastná náhoda, respektive to je ten požadovaný stav, jak by to asi mělo být, ale v praxi to není úplně vůbec zaručeno a e, obvykle je to tak, že se o to starají i jiní lidé, protože o reverzní záznam se stará majitel těch IP adres, což je nějaký poskytovatel, e, poskytovatel síťového připojení, ale o ty dopředné záznamy se stará majitel té domény, takže majitel domény může být nějak kdokoliv, že? to v podstatě může být nějaký nekvalifikovaný člověk, který si jenom koupil nějakou skvělou doménu a provozuje na ní nějaké svoje služby, nějaký e-shop třeba. A, takže vidíte, že tyhle, o ty domény se stará někdo úplně jiný, takže není, není překvapení, že. Že, že, ty, že ty data mohou být taky dost jiná. IPv6 funguje úplně stejně, jenom tam je taková zajímavá věc, takhle zaprvé, proč se to otáčí, ještě když se podíváte, tak je to zase, vlastně souvisí to s tou hierarchií. Víte, že dnes jména vlastně rostou od konce, že je to od konkrétního k obecnému a nejobecnější je na konci to je ta tečka. A u IP adresy to opačně, tam je to od obecného ke konkrétnímu, to nejkonkrétnější je vzadu, to poslední číslice. Takže aby se vlastně tohleto srovnalo, tak se musí ty IP adresy takhle jako přehodit a vidíte, že tady ta 192.0.2.1 se píše jako 1.2.0.192. No u IPv6 je to ještě trochu komplikovanější, protože tam máte po jednotlivých těch číslicích, je to vlastně oddělené tečkami, aby se to dalo snadno delegovat. Uh, a už taky vidíte, proč potřebujete širokouhlý monitor, protože tohle na normální monitoru napíšet. Uh, delegace. Zase jenom, už jenom tak v rychlosti. Uh, ten strom se sestavím pomocí delegací. Delegace jsou ty NS záznamy, což je záznam typu name server, jako vidíte třeba ten příklad, co jsem ukazoval, cz in NS, uh, a nic, nic, nic cz. Pokud leží uvnitř, je tam potřeba glúzáznam záznam, o tom už jsem mluvil. Důležité je, že ten glúzáznam záznam se používá pouze pro prvotní nasměrování, takzvaný priming toho uh, DNS serveru. V momentě, kdy už uh, je spojení s tím cílovým serverem, tak ten cílový server tyhle ty informace přepíše svými vlastními. Uh, jo, to znamená, že ty, ty informace z toho glúzáznamu záznamu by se nikdy neměly dostat do keše. Uh, a záznamy, které patří do subdelegace, uh, tak ten DNS server ignoruje. Takže tady mám takový příklad e, nějaké zóny. Takže to je nějaká zóna Example.cz, e, tady má nějaké za, začátky e, v tom Apexu zóny, to znamená Example.cz, tady ten zavináč, to je jakoby začátek té zóny, a když je to přímo začátek té zóny, tak se tomu říká Apex. Tam je ten záznam SOA, který je jediný povinný, musí být vždycky jednou a je právě začátek každé zóny. Pak tam je taky NS záznam, který říká name server, který obsluhuje tu danou zónu. Tohle není delegace, tohle je prostě určení nameserveru pro tuhle tu zónu, to nikam nic nedeleguje. Ale pak tady, pak tady nadelegujeme IP adresu k tomu, nebo teda nastavíme IP adresu toho nameserveru, to je normální A záznam, a pak tady máme subdelegaci na doménu sub.example.cz, a tam máme nastavenou na server sub a server někde .cz. Tak tohle jsou dvě delegace na dva servery, nebo jedna delegace na dva servery. Vidíte, že tady kombinují plně kvalifikovaná a nekvalifikovaná jména, takže tohle je plně kvalifikované jméno, protože končí tečkou. Tohle je nekvalifikované jméno, takže se na ní doplní .example.cz. Protože ten name server sub leží pod touhletou doménou, tak tam musíme přidat ten glu záznam, což je tohle, sub in a, vidíte, že to, je prostě, že to je že to je, normální a záznam, ale je vlastně pod tou subdoménou a je to jediná výjimka, kdy ten DNS server neignoruje něco, co je nadelegované jakoby pod tou delegací. Ve všech ostatních případech to ignoruje. Takže třeba typický nonsens, který někdo dělá po vzoru toho, když druhý server je server někde CZ, což je úplně jiná doména, tak on tady napíše taky do toho zónového souboru, že server někde CZ má takovouhle adresu IP. Tohle ten server, DNS se server vyhodí, protože, protože to je prostě out of zone data. To jsou data z úplně jiné zóny, než té, pro kterou ten server je nakonfigurovaný, takže on v podstatě nemá co s tím dělat. E, a druhý nonsens, který tady je, jsou data v delegované zóně, která zároveň jsou glue data. Takže jsem tady nadefinoval nějaký server.sub s nějakou IP adresou a se takového není možné. Prostě ten server, pokud tady má, pokud tuhle subdoménu sub tady pokrývají tyhle ty záznamy, a tohle ten server, server.sub není zároveň jeden z těch nese záznamů, tak tenhle záznam je taky tím serverem ignorován, protože to jsou vlastně data, která už jsou mimo jeho administrativní obsah téhle zóny. Jo, to je mimochodem, takže to je mimochodem zajímavé pro to, jako když eh, někdo taky říká, zase takový ty hejtři seku říkají, že eh, když, ty, když se o to stará americká vláda, tak americká vláda určitě má přístup těm koř, k těm klíčům privátním té kořenové zóny a tím pádem, když může ovládnout kořenovou zónu, může ovládnout všechno. No, sice částečně může, ale rozhodně to není tak triviální, protože není možné, aby třeba někdo s klíčem od kořenové zóny mi jen tak unesl moji doménu celetka.cz, protože k tomu by potřeboval, k tomu by potřeboval klíč od zóny CZ a ne klíč od kořenové zóny, protože kdyby, kdyby to chtěl udělat s klíčem od kořenové zóny, tak to pro něj znamená unést celou zónu CZ, jiný způsob v podstatě neexistuje. A kdyby unesl celou zónu CZ, tak to nemůže rozhodně dělat dlouhodobě, na to by se velice rychle přišlo. Jedna, jiná věc je, pokud by se na to přišlo, jestli by se s tím dalo něco dělat, ale to už je zase otázka pro někoho jiného. U těch reverzních záznamů. U IPv4 ještě je takový, taková nepříjemná věc, že IPv4 nám roste vlastně, už dneska není po těch jednotlivých oktetech, jak to bylo rozdělováno v tom full, ale dneska jsou ty rozsahy hodně malé čím dál tím menší, jak ty IPv4 adresy docházejí. Takže musíme řešit, co dělat to, když nemáme nadelegováno v celých lomeno 24, ale třeba lomeno 28 nebo lomeno 25, jako v tomhle případě. No, tak e, řešení je více, ale ten standardní řešení spočívá v tom, že se udělají takzvané kláse z delegace, takže my jako majitel té zóny s těma lomeno 24 tam zadelegujeme pod doménu, která se jmenuje 128 lomeno 25 a pak tam uděláme takhle řadu CNAMů, to znamená aliasů, a ten člověk, který pak má ten rozsah 128 25, tak si u sebe jenom nadeleguje tyhle ty adresy a nadeleguje to zónu takovýmhle způsobem. Já tom nebudu víc rozvádět, protože bych se do toho zamotal a když to někdo bude potřebovat, tak se někde zeptáte, nebo si to najdete, nebo si to najdete v těch slidech. Zónové přenosy. No, my už jsme skoro u konce a já jsem teprve v půlce. Zónové přenosy. No, je to způsob, jak se synchronizují autoritativní servery. E, není to nutné to tak dělat, dá se to dělat i jinak. Spousta třeba webhosterů to dělá tak, nebo konkrétně vlastně, když budeme tady, tak na, myslím, že tady na Strahově se to přesně taky dělá tak, že oba autoritativní servery, nebo všechny tři autoritativní servery, nebo kolik jich je, tak e, tahají data z nějaké externí databáze, takže oba dva vlastně jsou primárními zdroji těch dát, co se týče protokolu DNS. Ale nemusí to tak nutně být. Může se, DNS má v sobě zaimplementovaný systém zónových přenosů, takže vy máte jeden master server, na kterém máte ten zónový soubor na disku, kde ho editujete a pak pokaždé, když ho se editujete a uložíte, tak ty slave servery vlastně monitorují změnu sériového čísla v záznamu SOA a když se to sériové číslo zvýší, tak si tu zónu sami stáhnou k sobě. Takže se ty servery velice rychle synchronizují. Ještě, aby to synchronizace byla rychlejší, tak byla přidána zpráva Notify, kdy vlastně ten, ten server při každé změně pošle aktivně všem slave serverům zprávu Notify. Teď došlo ke změně: stáhněte si novou zónu a oni si ji stáhnou. Když ten master server není dlouho dostupný, tak ta zóna expiruje. K tomu jsou taková ta divná čísla v tom SOA záznamu, tak jedno z toho říká právě, za jak dlouho ta zóna expiruje. A ano, a existuje teda XFR, což je ten starší způsob, kdy se přenáší celá zóna, a pak ještě existuje XFR, což je inkrementální přenos zóny. Eh, pozor na to, to inkrementální přenos zóny nemusí být vždycky, vždycky lepší řešení. Může se třeba stát, eh, třeba když, když děláte naivním způsobem DNSSEC a při každém přegenerování zóny z ní vyhodíte všechny podpisy a nahradíte je novými, tak v takovém případě se vám snadno stane, že XFR jakožto inkrementální přenos přenáší dvakrát víc dat než ten XFR, protože se vám od každého, od každého podpisu, a to jsou ty nejdelší záznamy v tom DNS souboru, přenáší jednak informace tenhle ten smáš a tenhle ten nám přidej. A to je samozřejmě mnohem náročnější, než přenést celý ten obsah té nové, nové zóny a ten starý zahodit. Tak, tenhle ten zónový přenos jednak se jak obecně se nedoporučuje mít to otevřeným do celého světa, e, takže se omezuje na IP adresy, ale není to nějak tragické. Ta ta databáze ta se je veřejná více, méně, více nebo méně, takže tím, že otevřete ten AxeFR do světa, tak to zase tak, tak moc neskazíte. E, a, ale Takže většinou se to dělá tak, že se to zavírá na IP adresy, ale ještě se dá... Že o IP adresa to není úplně bezpečné, nebo dá se to ještě unést, takže se teda zabezpečit i kryptograficky a věc, která funguje celkem jednoduše, tak je TSIG, Transaction Signature. To je eh, podpis, který se dělá pomocí sdíleného tajemství, takže má, musíte mít sdílené tajemství na obou stranách toho přenosu. A eh, pak můžete nastavit třeba, že ten váš DNS server poskytne eh, tu obsah té zóny každému, kdo si požádá s tím eh, správným sdíleným tajemstvím. Ten t se dá využít i k dalším takovým vychytávkám, jako třeba, ale teď já, jestli budu vědět, jak na to. Dokonce, dokonce se můžete zeptat, on totiž ty e, T-SIGy, ty podpisy, jsou obsah, obsahují časové razítko. Takže vy pomocí t můžete vylákat z libovolného DNS serveru, který podporuje t jeho aktuální čas. A to se třeba hodí, když chcete zjistit, když chcete zjistit, jestli nemá, nemáte nějaký problém, že mi třeba chcípnul NTP a nemáte jiný, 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 způsob než ten TC. Takže já tady třeba... Já, tady třeba, já tady třeba, takhle vymyslím si nějaký ahoj světe, ahoj světe tisík, e, s nějakým binárním bordelem. Tak a zeptáme se třeba, zeptáme se na úplně cokoliv, jo. Takže cokoliv.cz, E, a zeptáme se na A, N, S, nic, C, Z. Mimochodem, tohle nemám vyzkoušené, takže vůbec nevím, co se teďka stane. Bad key. Hm? E, ta, ne, ta dělce by nemělo záležet. A tak. E, e, algoritmus key, name key, jo. Tak to asi bude špatná délka. no. Tak zkusíme jiný algoritmus, třeba hmac, HMAC A 256 e, Dobře. Tak, tady to mám na tom slajdu. OpenSSL rand minus base 64 minus 32. E, takže OpenSSL rand minus base 64, 32. Boom. Tak. Takhle máme nějakou. Jo, ono to je možná totiž ne, nebyl validní B64 řetěz, protože to byl násobek 4. Tak. To mi úplně nevyšlo. Já jsem věděl, že nemám zkoušet nepřipravené ukázky. Jo, tady nefunguješ. Uh. Not out. Tak musím se asi zeptat na dobenu, která tam je zadefinovaná. Takže CZ a KSFR, Třeba požádám o přenos. Tak to mi nevyšlo. Tak já to zkusím u sebe. <těk> <těk> No, půjdeme dál, rozhodně to nějak šlo, ale už jsem zapomněl jak. No, byl to takový docela veselý trik, jako jak to udělat. Ještě, ještě to zkusím jednou a poslední u sebe a pak pojedeme dál. Dokonce je na to právě plugin do Nagiosu, který vám kontroluje synchronost času mezi slave servery právě pomocí tohle toho figlu s Tsigem. <tějí> no, dobře. Tak teďka k tomu časování, to je takové... Ten DNS protokol, ten DNS protokol je založen na tom, že je agresivně časovaný, to znamená, že, to znamená, že... To znamená, že, pokud jsou data v cache, tak se prostě nezjišťuje, jestli, jestli se ne, nějak nezměnila. A není vůbec na závadu, když různé části světa vidí různý obsah v, v, nějaké okam, v nějaké době po změně, protože prostě ten, ten uh, protokol je navržený na robustnost a ne na konvergenci. Jo. Konvergence je až nějaký cílený cílový stav, dobrý, ale uh, ta primárně je tam ta, uh, ta robustnost, aby to vždycky fungovalo. Hmm. Takže pokud záznam existuje, tak každý záznam má v sobě TTL, pokud nemá žádné nastavené explicitně, tak je to TTL time to life té zóny, což je hodnota, hodnota někde udaná. Obvyklé hodnoty jsou 86400, což je 24 hodin, nebo 3600, což je hodina doporučuju nastavovat 3600, protože 86400 je opravdu hodně dlouho, když něco zkazíte a pak prostě něco den nefunguje a vy nemáte co s tím udělat, protože jediný způsob, jak potom vynutit nějakou změnu, je fakt jako zatelefonovat správcům těch důležitých rekursivních serverů a říct jim, jestli by si prosím vás nemohli to flashnout. Ale zase, víte, 30% uživatelů používá 4 osmičky, zkuste za telefon do Google a říct jim, že jestli by si nemohli flashnout tu vaši zónu, že jste to rozbili. Ne, to vám neudělají, určitě ne. No. Častá otázka, za jak dlouho se nejpozději projeví změna, Záleží na to, jestli máte rozchozené to Notify zprávy mezi těmi, mezi těmi servery, ale v každém případě, pokud je o, jde o nový záznam, tak informace o tom, že záznam neexistuje, se kešuje po dobu, která je v tom SOA záznamu v políčku minimum. Takže pokud zavádíte nový záznam do DNS, tak se objeví nejpozději po vypršení toho SOA minimum. A to je ten krajní případ, kdy se někdo na ten záznam zeptal těsně předtím, než vy jste ho tam dali, takže si nakašoval tu informaci o tom, že ten záznam tam není a bude mít tu nejdelší dobu v so Držet v paměti. Uh. V případě změny záznamu jde o to, jaké toto měl ten starý záznam, takže když a teprve potom můžete bezpečně prohlásit, že všichni už mají tu novou verzi. Když nemáte notify mezi těmi master a slave servery při té replikaci, tak ještě do toho celého musíte připočítat tu dobu, za jak dlouho si ten druhý master server všimne, že ten první změnil data a vstáhne si tu novou verzi té zóny, což může být což většinou několik hodin. Jo, 8 hodin tam je něco jako refresh doba. Tu tam musíte taky připočítat. A dokud ty servery nejsou v synchronním stavu, tak dojde k tomu, že to je vlastně split brain, že rozhoduje náhoda o tom, jakou odpověď dostanete, jestli se zeptáte toho serveru, který už se změnil, nebo toho serveru, který se ještě nezměnil. A tohle zase není chyba, ale je potřeba s tím počítat, že se to může stát. Jo, když se vám někde ujede, prostě rozběhne se vám synchronizace těch serverů a jeden server má stará data, tak prostě není pak chyba, že půlka světa vidí eh, něco a půlka světa vidí něco jiného. Tak. To by bylo úplně velice rychle letem světem tím DNS a teď už jenom takové nějaké jako věci, takové další, o kterých se vždycky mluví na okraj a eh, tak bych je tady trošku chtěl rozvést, takže DNS se jako bezpečné úložiště. Eh, DNS se, když máte, tak máte zajištěnou autenticitu těch dat, takže by byla škoda to nevyužít pro ukládání i dat, které přímo jakoby eh, nejsou primárně do DNS eh, určeny. To první věc jsou ty SSHFP záznamy, což jsou otisky SSH klíčů, SSH klíčů SSH serverů. Takže když se hlásíte na nový, neznámý, dosud neviděný SSH server, tak nemusíte odklikávat takovou tu hlášku, jestli chcete důvěřovat tomu otisku klíče, který se ten server představil, protože vy obvykle nemáte způsob, jak to ověřit, že to je správně a budete jenom doufat, že když se hlásíte poprvé, takže ta síť zrovna nebyla zkompromitována, takže pak se vám to uloží a pak už to bude správně. Nicméně ten admin toho serveru to může předem tuhle informaci o tom otisku právě vystavit do DNS záznamů typu SSHFP. Dělá se to velmi triviálně, stačí napsat SSH key gen R a náhodný řetězec, ten náhodný řetězec, tady v případě server, se jenom objeví tady v tom prvním sloupci, jinak nemá vůbec žádný význam. Tenhle ten příkaz e, si pak e, e, podívá na vaše klíče, které máte nakonfigurovány v ETC SSH, SSH host key a vytvoří tím ním tyhle ty otisky takhle v tom formátu RR záznamu, které jenom strčíte do domény. No a pak to je takže když tohle to máte, tak pak na straně klienta musíte rozchodit validaci, tak předně byste tam měli mít nějakým způsobem zajištěný DNSSEC, ale to ani nutně nemusíte, ale hlavně si zapnete v SSH volbu Verify hostký DNS na Yes, tahle volba zajistí, že se bude při každém pokusu o spojení právě ptát ten váš, ten váš, SSH klient na ty, ty SSHFP záznamy a když je tam najde, tak je zvaliduje. A teďka ještě záleží na tom, jestli, jestli právě máte DNSSEC nebo ne. Když ten DNSSEC máte, tak to přeskočí rovnou tu, celou, tu fázi, celou tu fázi té autentizace a rovnou vám to, vám to řekne, vítejte na novém serveru. Když ty SSHFP když ty DNS se kvalitaci nemáte, tak se vás to vás stejně zeptá. Takže já zkusím vlést na nějaký server, který tyhle SSHFP záznamy má. Jo, to je přesně ono. Tady vidíte, že tady třeba DNS se kvalitace není, takže přestože tenhle server DNS se záznamy má, tak se mě to stejně ptá, a jestli tomu mám důvěřovat. Nicméně tady přibyl tady ten třetí řádek, v tomhle případě teda pátý, který říká Matching Host Key Fingerprint Found in DNS. Což jenom tak jako pro mě informativně říká, že prostě odpovídající DNS, klíč byl nalezen v DNS, ale protože DNS nemá DNS se kvalidaci, tak není možné tomu důvěřovat, protože ten útočník, pokud je někde blízko u mě, tak mi může podvrhnout ty DNS, odpovědi s těmi, otisky, že? takže se tomu nedá bezměrně důvěřovat. Ale je to jenom takové vodítko že přinejmenším i v té DNS je něco, co něco, něco, něco by tam mělo být. Takže tohle je třeba velice jednoduchá věc, kterou můžete rozchodit poměrně snadno a může něčemu pomoct. Ano? Můžu se zeptat, při generovaní digitálu do, do DNS, mm -hmm. jak jsi tam vzal ten řeknutý server, mm -hmm. tam může být o kterému cokoliv nebo... Ano. Ten řetězec server se projeví jenom na té levé straně to těch RR záznamů. Jo. To znamená, to, co se napíše doleva na ten řádek, to si můžete později upravit, jak chcete. Jo, ve skutečnosti prostě nemuselo by tam být ani třeba nic, protože když ta syntaxe těch zónových souborů je taková, že když chcete k jednomu jménu přiřadit víc typů záznamů, tak stačí to jméno napsat na první řádek a pak na další řádek. Takže napíšete třeba server in a dáte tam IP adresu a na další dále, když chcete přidat IP 6 adresu, tak jenom napíšete in 4ačka IPv6 adresu. A stejně tak na další dále stačí napsat in SSHFP a dát tam ty SSHFP FP otisky. Jo? takže to slovíčko opravdu, který dáte, musí tam nějaké být, protože ten SSH keygen na něm trvá, nedá se napsat jenom SSH keygen minus R, ale, ale může tam dát třeba prázdné úvozovky, jo? a pak se tam napíše, a je to jenom to, co se napíše do toho prvního sloubočku, fakt to nemá vůbec žádný jiný další význam. Tak další věc, která se dá poměrně snadno zařídit, která je taková poměrně nová, málo kdo to ví, tak jsou TLSA záznamy. TLSA záznamy eh, jsou produkt pracovní skupiny DANE. DANE je pracovní skupina zabývající se DNS Authentication of Named Entities, tedy eh, autentizací eh, Autentizací pojmenovaných entit, tím se myslí záznam, tím se myslí v tomto případě SSL certifikátů. No. Tam je důležité, aby ta zkratka byla pěkná a vůbec nezáleží na tom, co znamená. Jak to funguje? Když máte někde nějaký SSL certifikát na nějaké službě, tak můžete do DNS uložit otisk toho certifikátu a podporující validátor pak, když ten certifikát dostane, tak se na něj podívá a podívá se do DNS a zkontroluje, jestli ty otisky sedí. Takže zase máte druhou kontrolu, že ten certifikát nikdo nepodvrhl, protože kromě toho, že ten certifikát může být třeba validní, validní od nějaké certifikační autority, tak ještě máte ho podepsaný v tom DNS a vidíte, že to je ten správný. Eh, tahle, eh, tady máte víc možností, jak to nastavit, takže můžete, máte tam takzvané políčko Usage, které má čtyři hodnoty. A záleží, co přesně chcete dělat. Pokud máte dobré vztahy se svojí certifikační autoritou, z něj důvěřujete a chcete jenom zvýšit bezpečnost, tak použijete typy 0 a 1, to znamená připíchnutí certifikační autority a připíchnutí koncového certifikátu. To znamená, vy tom jenom se jenom definujete. Pro tohleto doménové jméno e, musí být certifikát od téhle certifikační autority a od žádné jiné, to je ta typ 0, nebo pro tohle doménové jméno musí být přesně tenhle konkrétní certifikát, to je ten typ 1. No to je v případě, že máte dobré vztahy se svojí certifikační autoritou. Pokud ty vztahy tak úplně dobré nemáte, nebo jí úplně nevěříte, tak uh, máte ty možnosti dvě a tři, kdy si řeknete, že si uděláte vlastní certifikační autoritu. Takže dvojka znamená vložení nové certifikační autority, takže, takže tím tou dvojkou říkáte, uh, vykašli se na stávající PKI model certifikační autorit a věř jenom téhle autoritě, kterou ti tady teďka vkládám v tom DNS. A trojka to je úplný extrém, to říkáte jenom vykašli se úplně na všechno a věř přesně tomu, tomu jednomu certifikátu, jehož otisku umístím do, umístím do DNS. E, takže pokud máte nějaký certifikát zadarmo, tak ten typ 3 je asi tak nejlepší, co můžete, co můžete mít, protože tam asi ten dobrý vztah s tou certifikační autoritou mít nebudete. E, můžete si nainstalovat validátor do Chromu nebo do, do, do uh, Firefoxu, který vám to zvaliduje, dokonce si má v sobě i ten DNSSEC protože bohužel jako tyhle ty služby a jejich větším rozšířením brání to, že v těch prohlížečích musí být nejdřív ten DNSSEC a ten by měl být zase nejdřív v těch operačních systémech. A tohle je bohužel běh na strašně dlouhou trať, takže třeba lidi z CZ co šli trošku jako napřed a e, udělali ty validátory jako pluginy do prohlížečů, které, e, které si, sebou táhnou kompletní DNSSek, Takže tam je kompletní DNSSEC implementace zcela nezávislá na vašem resolveru, na vašem počítači, na vašem operačním systému. Což není úplně efektivní, na druhou stranu je to jediné možné, jak udělat, že to už dneska je použitelné a funkční. Takže když se třeba podíváte na HTTPS wwwlinuxjscz tak tam uvidíte jednak zelený klíček, což je to, že to je zabezpečené DNS a pak zelený zámeček, což je, že je to zabezpečeno, že tam je ten tls záznam. No a mimochodem, tady jsme právě obloukem vracíme k tomu, eh, co je za problém, když máte ten wildcardový záznam, zároveň DNS a zároveň, zároveň nějaký nekvalitní DNS server jako DB DNSSEK. Stane se to, že když se někdo zeptá na neexistující záznam, jako třeba na ten TLSA záznam, tak eh, vy ten váš ten váš nekvalitní DNS serveru mu pošle takovou odpověď, která není validní z hlediska DNS a správný DNS sekvalidator vyhodnotí jako podvrh a nahlásí jako chybu. Takže u takových stránek, přestože vůbec žádný TLS A záznam ne, ne, nemají, tak vy u nich uvidíte ten červený klíček u č, teda červený zámeček u TLS A, protože vám to řekne prostě TLS A záznam byl podvržen. Protože on ten server není schop, ten váš validátor není schopen zjistit, že ten, že ten TLSA záznam nebyl podvržen, protože on, on nedostane tu informaci, že neexistuje. Zase, informace, že neexistuje, musí být validně podepsaná, jinak je podvržená. Jo? A tohle není takový problém na webu, protože červený klíček čerdhovem. Problém je, že už dneska funguje v postfixu validace certifikátu pomocí TLSA, Můžete nastavit svůj postfix tak, aby když u nějakého MX, MX serveru najde TLS záznam, tak nedovolí doručovat tu poštu Plain textem a do, doručí pouze šifrovaně a pouze, pokud se ten server prokáže tím certifikátem, který sedí s tím certifikátem v DNS. Tohle jsem já nastavil na svém serveru a pak jsem zjistil, že, ne, že ne, nejsem schopen doručovat poštu na domény hostované, které mají DNSSEC a wildcard a jsou hostované na Dayburns z tohohle toho přesně důvodu. Jo. Prostě protože ten postfix se zeptá na ten a záznam a dostane zpátky podvrženou ne nebo jakoby podvrženou odpověď. A když dostane podvrženou odpověď, tak on tu zprávu odloží, protože on se ne v momentě, kdy dostane nějakou, od nedostane, nedostane validní odpověď o tom, že záznam neexistuje, tak on prostě tu zprávu plaintextem textem nedoručí. Chová se to bezpečně. Tak, dynamické DNS. No už tak ve zbytku času, myslím, že na pasiv DNS asi dneska už, nebo to proletíme velmi rychle. Dynamické záznamy. Kromě standardní postup je ten, že máte na serveru někde nějaký soubor, případně někde nějakou databázi jinou, ale nejjednodušší databázi je textový soubor, a v něm máte všechny záznamy. A když chcete provést nějakou změnu, tak tom soubor prostě změníte. Trochu problém je, že lidi stále potřebují ty reverzní záznamy. Jo. Ono sice mně připadá, že reverzní záznam, který nemá žádný jako význam z hlediska, že by, že by obsahoval nějakou skutečnou informaci, tak podle mě nemá velký význam. Ale bohužel třeba poštovní systémy hodně dávají na reputaci na základě reverzních záznamů. Takže běžná praxe dnešních ISP-ků je, že pro všechny své možné IPv4 adresy vygenerují aspoň nějaký den se záznam ve stylu dynamická adresa, teď je tam ta adresa, tečka, něco, něco, něco. No, tohle sice hezky funguje v IPv4, ale v IPv6 je to dost nemožné, protože vygenerovat všechny možné adresy, byť v jedné pocíti, 64, ten soubor by zabíral stovky x-by-bytů, jo. Tak veliké číslo, že si ani nedokážu představit 2 na 60. Takže to prostě, to prostě nejde. Eh, takže standardní běžná praxe dneska je, že se na IPv6 negenerují reverzní záznamy, což se zase bohužel nelíbí těm mailovým systémům, které se bohužel nijak nevyvinuly a jenom vzali to, co jim fungovalo na 40, a takhle to překlopili do 6, takže bez reverzního záznamu máte třeba problém na Gmail doručit poštu. Eh, no a protože lidi to chtějí i ze svých ADSL přípojek třeba doručovat poštu, tak vznikl tady takový tlak na to uh, udělat nějak to vyřešit. No a vyřešil to nic ve svém serveru DNS. Takže tam má něco, čemu říká dynamické moduly, a tyhle dynamické moduly umožňují, vlastně pokud je tam pořád zónový soubor, ale pokud v tom zónové souboru není nalezena žádná správná odpověď, tak místo ještě předtím, než se vrátí nx domain, tak se zavolá ten dynamický modul a zkusí tu správnou odpověď vymyslet. Jo? Takže tady vidíte nějaký fragment nastavení, ještě jsem to tady právě, to jsem tentokrát zkoušel, takže to mám připravené. Tady to mám nakonfigurované ještě přímo jako reálně. Tady vidět zóna example.cz, je tam nějaký zónový soubor, ve kterém, není, kterém jenom SOA a NSO záznam, takové ty povinné věci. A pak tady syntetizuju dynamické záznamy pro IPv6 adresy a pro IPv4 adresy z tohohle rozsahu. Tohle se týká syntézy do předních záznamů. A pak tady mám dvě reverzní zóny a mám tady stejně nastavenou syntézu reverzních záznamů. A když to mám takhle nastavené, tak teďka se můžu třeba zeptat na reverzní dig, dig minus X se ptá na reverzní záznam. Takže na reverzní záznam adresy 192.02.66. A když se zeptám toho lokálního serveru, tak on mi odpoví, že tohle má adresu din pomlčka 192, pomlčka 0, pomlčka 2, pomlčka CZ. A když to zkusím ještě na druhou stranu, tak uvidíte, že i na druhou stranu se ten modul chytne a zase to zpátky přeloží na tu IP adresu. Jo? Takže tímhle způsobem jste schopní a jeden nejmenovaný dvoupísmený ADSL provider u nás má tohleto nasazeno na své, na své IPv6 síti, takže když máte dneska ADSL s IPv6, kou tak vaše reverzní IPv6 adresa pro libovolnou adresu, kterou si vymyslíte, tak bude existovat a bude v takovém nějakém formátu. E tak, to se, to se týká jenom takové speciality plně nezávislé, ale to, čemu se obecně říká dynamické DNS, je možnost, že ten DNS server je schopen sám ten zónový soubor zpravovat a provádět z něm změny, které k němu přijdou zase DNS protokolem. E, takže nemusíte, nemusíte editovat zónový soubor, místo toho jenom tomu DNS serveru pošlete nějakou speciální DNS zprávu, kterou řekněte přidej si ten a ten záznam, nebo smáš, nebo změň. A server to automaticky aplikuje. Uh, problém je, že když tohle to zapnete, tak už ten soubor obvykle nemůžete editovat ručně, nemůžete kombinovat oba dva postupy. Uh, zase bych tady udělal krátkou ukázku, myslím, že v tom knotu to tady mám nastavené, uh, že je tady adresa example.com, která je otevřená do celého světa, od celého světa přijímá updaty. Jo, tohle, prosím vás, nedělejte nikde, to je jako to, to je čistě, ta zvona není nikde nadelegovaná, takže to je to. Jestli máte někde nějaký notebook, tak to můžete zkusit. Ten server se jmenuje n71.nebula.cz. E, takže když se tam teďka podíváme, myslím, že tam je povolený AXFR, takže se můžeme podívat na celou tu zónu. Musíme se ještě zeptat toho lokálního serveru. Not out. Jo, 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 CZ, ano, CZ, pravda. CZ je ta dynamická, kom. Tak, teď vidíte, že ta zóna je prázdná. Tak, a teď já bych do ní chtěl něco, něco uh, přidat. Tak na to je utilita nese update nebo KNS update, to nevím, tohle je zrovna tak knotová. Takže tady musím napsat takhle: server localhost zone example.com eh, origin example.com. Tak, a teďka budu chtít přidat záznam. Vymyslete nějaký záznam. Třeba ahoj. Záznam ahoj. Z TTL 60, internet, dáme tam 4 Ačka třeba a dáme 2001, DB8, DB8, db dvojtečka, dvojtečka A. Tak, enter, O, oh. oh. aha, jo, to on to má trochu jiný syntax oproti toho knotímu, to znamená, tady musíte, když chcete ten záznam přidat, tak musíte napsat add, a, d, d, a pak ten vlastní záznam. To už by snad mělo fungovat. Tak, teď dáme send a uvidíme, co se stane. Nestalo se nic? To vypadá dobře. Takže teď se podíváme, teď si přenesem tu zónu znova a už vidíte, že dáme ahoj example.com a je tam tenhle přesně záznam. Teď zkusím ještě třeba smazat. To znamená udělám tohle, tohle to takhle obtáhnu a teď napíšu delete ahoj. A send. Tak, teď se tam podívám, už tam není. Takhle jednoduše můžete editovat svůj, svůj zónu. Samozřejmě abyste měli byste to dělat tak, že tam dá, dáte třeba ten TSIG a budete ty eh, jednotlivé požadavky právě ověřovat pomocí TSIGu, abyste měli jistotu, že vám to needituje někdo cizí. Ani tomu zabezpečení na IP adresy bych ani nevěřil, jo? radši ten TSIG. Eh, Tak, ten problém, jo. Jo, tady, já to mám na, na slidu příklad vlastně. Tohle je nese update, takže ta utilitka od Bindu, to, Já jsem to dělal utilitkou od Knota, ta je trošičku jiná, ale je tam jenom rozdíl v tom, že ta utilitka nese update tam dává ty zobáčky a má trošičku jiný dialekt toho jazyka, ale jinak to v zásadě stejné. E, nevýhoda tohle systému je, že když jste zvyklí na to editovat ten zónový soubor, tak je to poměrně nepříjemné, že najednou to ztratíte, ten soubor se vám taky přepíše, protože se přeskládají ty záznamy do kanonického pořadí, e, takže prostě začnete v tom mít nepořádek. E, ale existuje taková zajímavá utilitka, která se jmenuje NSDIF, a která dokáže udělat to, že si ona si tu zónu stáhne přes axfr, výdáte zónový soubor, ona si stáhne tu aktuální verzi zóny přes axfr, tyhle dvě zóny porovná a vygeneruje skript pro ten NS update, který prostě řekne, tohle je potřeba vymazat, tohle je potřeba přidat, aby se to dostalo do stejného stavu. Jo, mimochodem ta utilita se update ještě umožňuje tam dát takové pojistky proti nějakému konkurentnímu přístupu, takže třeba můžete tam říct, je to transakčně zpracováno atomicky a můžete tam říct, jako tuhle transakci proveď pouze v případě, že záznam SOA má sériové číslo tolik a tolik a existuje tenhle záznam a neexistuje tam ten záznam a pak proveď tohle. Jo, takže je možné to udělat i velmi bezpečně, nejenom takhle triviálně humpolácky, jak jsem to tady ukazoval já, že opravdu můžete, můžete, můžete to libovolně, libovolně eh, jako bezpečně editovat a měli, můžete mít jistotu, že i když na to pustíte dva klienty zároveň, tak vám to nerozbíjí, nedojde k nějaké race condition. Tak. Tolik dynamickému DNS, a teď už jenom takový poslední vod, tak zkusíme ve zbýlých deseti minutách, co taky se tak trochu týká DNS, teď vlastně odejdeme úplně jinam. E, Pasiv DNS, e, ta myšlenka e, Pasiv DNS e, založená na tom, že DNS jako takový nemá žádnou historii. Prostě to, co dneska v DNS je, tak už tam zítra být nemusí a e, e, to vlastně e, nikde se nic takového neuchovává a občas je to škoda. E, další věc, e, ta e, pasiv DNS, e, takhle, DNS jako takové vám neumožňuje pokládat inverzní dotazy jak jsem říkal, reverzní dotazy jsou úplně oddělený svět a naprosto na sobě nezávislý a nikdo vám nezaručuje, že reverzní dotaz je to, je to tež co přední dotaz. Vy jste zamčení? Vy jste zamčení? Tady někde je klíč. E, rovně jsou dvě východ ven. Jestli to nejde, tak je tady... Tak je tady. Jak já nevím, jestli se... Oni hledali východ. Aha, no tak dobře, tak ne. Tak nepamatuju si, jak se dostali, tak já mám taky problém, když nejsem v nový budově poprvé. E, tak, e, takže zpět k passive DNS. No, takže prostě e, někdo přišel na to, e, že by bylo dobré ukládat e, DNS provoz do nějaké databáze, opatřit to časovými značkami a mít tak přehled o historii. E, jsou na to dva přístupy. Jeden je, že se zachytává před rekurzivním serverem, takže se zaznamenává veškerá užitelská aktivita. Je to poměrně intenzivní špehování, ale zase z toho jsou poměrně zajímavá data. To bohužel jako, tak, je to, no tak ostatně proto je to špehování. No, eh, takové už mnohem menší špehování je zachytávání za rekurzivním serverem. Kdy už dostáváte jenom ty dotazy rekurzivní serverů směrem k autoritativním, máte menší objem dat díky tomu, že tam jsou keše, což se vám hodí, protože toho nemusíte zpracovat tolik, a je tam implicitní ochrana soukromí, pokud ten rekursivní server používá víc než jeden člověk, nebo čím víc lidí ten společný rekursivní server používá, tím větší soukromí je tam chráněno, protože když budete mít společný server po celý Strahov, tak asi je vám i když zjistíte, že někdo ze Strahova se schánil po nějakém tuze obsahu, tak e, vám to jako nějakým způsobem e, neusnadní toho najít, protože ho nenajdete stejně mezi těma čtyřma letisnící lidma. Takže takhle nějak to vypadá. Za rekurzivním servem prostě odposloucháváte provoz a sypete to do nějaké databáze. E, Prakticky je to řešeno pomocí knihovny PCAP, to znamená, že to zachytává v podstatě jako veškeré pakety na tom stěnovém rozhraní. Můžete to buď to spustit přímo na stejném stroji, jako je ten DNS server, nebo se to dá třeba klonovat na Switchi, že uděláte span jako monitorování na jiný port a tam budete posílat ten obsah data se zapisují do nějakých si formátů a ty se pak posílají pomocí SCP -čka někam do databáze. To už teda mluvím o konkrétní implementaci, o implementaci, kterou používá rakouský CERT, a kterou, do které jsme se s CESnetem zapojili. Ty používají nějakou, nějakou Postgre databázi, která má asi, ten server má asi 100 GB RAM a má SSD disky s keší, protože je tam opravdu velikánský provoz. Speciálně těch updateů, kdy se updateuje Vždycky u každého záznamu, který se v této vázi objeví, je časová značka viděn poprvé a viděn naposled. A samozřejmě u nějakých serverů, jako Google, Google, tam se neustále jenom updateuje to viděn naposled, protože ten záznam furt existuje. E, no, je tam k tomu e, pak takovéhle webové rozhraní, kde můžete snadno hledat e, e, nějaké výskyty. Takže třeba tady vidíte Google AT a vidíte, jaké IP adresy, kdy byly poprvé viděny, kdy byly naposledy viděny, kolikrát byly viděny. A můžete právě posílat i inverzní dotazy, a to je na tomto zajímavé. Můžete se třeba zeptat, které A záznamy míří na danou IP adresu. To je něco, co vám normální DNS neřekne, ale díky tomu, že tady ten pasiv DNS vlastně tohle všechno ukládá do no normální relační databáze, tak je schopen takovéhle věci odpovědět. Příklady použití, takže... Proč to mají rádi bezpečnostní týmy? No, protože se s tím dají odhalit různé řídící servery botnetů, které obvykle používají DNS kvůli tomu, aby se dalo s tím řídícím serverem rychle cestovat. Když někdo tu IP adresu odhalí a zablokuje, tak se dá rychle změnit někam jinam. A ty DNS zprávy obvykle pro těhle ty řídící servery se velice rychle mění, takže i <kly> když to pak. Vám nějakou dobu trvá nějaký malware zanalizovat, ale až teprve potom, co ho zanalizujete, tak zjistíte, že, se, že komunikuje s řídícím serverem na nějaké doméně a ta doména už dávno neexistuje, tak vlastně nemáte šanci jak zjistit kde ten řídící server je, případně kdy, kolik stanic ve vaší síti je nakažených. To můžete právě zjistit tím, že se podíváte do DNS a zjistíte, na které adresy ta adresa mířila v době, kdy ten botnet byl aktivní. A pak následně třeba pokud máte v síti NetFlow a sbíráte informace o tom, kdo ve vaší síti s kým komunikoval, tak jste schopni z toho zjistit, které vaše počítače ve vaší síti jsou infikované, protože komunikovali s tím řídícím serverem toho botnetu. Další zajímavá věc pro bezpečnostní tým je, když se objeví stránka s nějakým phishingem třeba, tak vy nevíte, jestli ta stránka je hostovaná na nějakém legitimním hostingu a jenom došlo k nějakému zneužití a má cenu prostě na ten hosting napsat stížnost a oni to velice rychle zaříznou a je to vyřešeno, A nebo jestli, je o ně, jestli jde o nějaký takový šedý hosting někde na východ od nás, kde prostě se takovéhle věci víceméně tolerujou a ten hosting existuje v podstatě za letím účelem. A k tomuhle tomu vám krásně poslouží ten, ten uh, pasiv DNS, protože vy prostě do něj zadáte IP adresu toho hostingu a ono vám z něj vypadne, které všechny uh, domény jsou na ní nasměrovány. A když vidíte, že tam jsou nasměrovány podobné jako domény, které vypadají jako, jako phishingové, takže takové jako uh, .com, jo, a, a podobně, tak prostě víte, že asi máte co dočinění s nějakou Podivnou službou, že se asi ani nemá cenu obtěžovat s tím posílat jim nějaké komplenty a radši rovnou ji zaříznout na IP vrstvě celou tu jejich síť a víte, že nepřijdete o žádný legitimní obsah. Eh... Pak jsou takové speciální podmínky, jako třeba síť Cessnet, která je akademická, postavená z veřejných peněz, takže nemůže hostovat úplně co cokoliv a e, proto se sleduje neoprávněné využívání adresního prostoru. Takže e, když zase do pasiv se zadáte adresní prostory, které patří CESNETu, tak vám jednoduše vypadne seznam domén, které jsou na CESNETi adresy namířené a e, to porovnáte s nějakým whitelistem, který máme uložený někde, jaké domény jsou schválené jako akademické, že mohou být namířeny do domén, e, do adres Prostoru sítě CSN2 a na ty všechny ostatní nějakým způsobem děláme bu, bu, bu jako tohle, to si zpravte, dejte to do pořádku. No a kromě toho je samozřejmě možné provádět nějaké výzkumy nad těmi DNS daty, takže takové, jako které domény jsou hostovány na území jednoho státu, to je zajímavé pro případ, když se nějaký stát rozhodne třeba odpojit od internetu. Myslím, že to dělal Egypt při nějakých nepokojích, tak prostě jako vás napadne, tak které všechny služby přestanou fungovat jenom proto, že všechny DNS servisy na území Egypta, který se odpojil od internetu. No a nebo jak často se mění data v různých doménách. To jsou víceméně takové už akademické výzkumy, které můžete nad tím pasiv DNS provádět. Ta databáze bohužel není úplně otevřená. Přístup do ní je většinou pro ty, kteří jim posílají data nebo pro nějaké výzkumníky na základě nějakého záměru nebo pro pro nějaké bezpečnostní týmy, ale zase, kdybyste chtěli dělat nějakou školní práci, třeba a napadlo by vás, že tohle by bylo zajímavé zkoumat, tak asi není problém vymyslet nějaké zadání, poslat jim to a, a e, získat tak přístup k té databázi. I nějaké dumpy z té databáze, třeba. No, tak to je tak asi takhle světem u mě, co mě tak napadlo, co jsem tak zkompiloval během dnešního dopoledne a odpoledne. E, co by vás třeba mohlo zajímat, co jste třeba ještě neslyšeli o tak jestli máte ještě nějaký dotaz, tak se klidně ptejte. Pokud jste si to nechávali na vidím, že dotazy nejsou, tak vám přeji hezký zbytek večera.